Takže zdar lidi, já vás zdravím u druhého let's play na Minecraft. Dneska se hrajeme opět single player a dáme si náš svět, ve kterém jsme hráli včera, nevím jako, včera jsem to nahrál ještě na YouTube a tady mám dostavený to, takže si dám fast a jdu to dostavit, takže tady mám dostanu. Tady je jich ještě víc. Sorry. Já to tady vykopu, jsem střechu a ještě se dneska můžete těšit na let's play z Hunger Games, na gamerovo serveru, na survival-games.cz. Já si tady vypnu hudbu, protože mě to štve a vás to asi neštve, ale jo, jo. A ještě je dešť. Zabiju tady kravku. Vezmu tohle. A tady jsou ovce, takže je tady zabiju. Pokosím je tu. Tak a ještě jedno. A tamhle je. Takže beru vlnu, tamhle je další uhlí. Pardon, omlouvám se. Tak my jdeme dovnitř, dáme si truhlu, postelu, bum, pum, XD. Tak a halo, ten gravel se mi tady nelíbí ani trochu. Tak tady to vykopu a postel si dám takhle sem. Tak tady to vykopu a udělám to asi taky ze dřeva. Tady tu podlahu udělám ze břízového. A budem pištový, s čím mám dělat podlahu. Já bych ji udělal třeba z toho břízového nebo ze sandstone. A pokud ví někdo, jak se stáhnu do Minecraftu do té 1.7.4 Optifine, tak mi to řekněte. Já to totiž netuším, nemohl jsem najít tutoriál, tak mi když do popisku napište, kde si můžu stáhnout Optifine. Tak já tady pokosím prasata. Tak jo a... shit. Takže to vypadá na trhlin, že jsme našli, tak... Ne, ono je to jenom hloupá jeskyně. Ale je to tady železo. Ty vole. Oši, vás tady nerad vidím. To přišli jste se podívat na moje video, byste se chcípili. Jde být v kameře. A už slyším moby. A už. Teď se omlouvám, asi jsem si deaktivoval mikrofon. Já tady vytěžím ještě tohle. A tohle. Aha, tady je i uhlí, takže taky super, ale to uhlí brát nebudu. Oh shit. Boom. Takže tady tím asi zakončím můj let's play, dneska jdeme vůbec záledu na natáčení. Tímto si se vám naučím a čus.